Takže ahoj lidi, já chci vám poděkovat za tolik lajků, které jste mi dali. A no prostě za všechny lajky, odběry a tak dále. Prostě mám se s odběratelů, což vám fakticky děkuju. Hlavně děkuji mám jenom jednoho kamaráda, Matěje Konečného. Potom tam mám Minecraft web, který si mě přidal, myslím, včera, tak mu taky hodně děkuju. Prostě u všech mám odběr, tak vám děkuju a dneska si ukážeme tady tyhle 100 krásné dveře. Ano, jsou automatické, takže vezmeme si repeater, levý pistón, nějaký blok, jakýkoliv, redstone torch a ten senzor sídlo světla, ano, zapamatoval jsem si to. Potom ještě prasilblajty a lampu. Takže postavíme si, no prakticky to bude jen takové mini. Takže uděláme to takhle. Takže uděláme, takhle. Prostě máme tady pistón. To bude mít taky pistón. Ne, o jedno, ne. Ještě o jedno dále. Vezmeme si nějaký blok. A tady budeme mít takovou tu plosinku. Tady si dáme repeater, tady blok, redstone torch, repeater, cidlo světla. Tady to samé na druhé straně. Uděláme jenom takové dveře, nebude to jako okrasné. Cidlo světla, repeater, blok, redstone torch a repeater. Takže tohle je všechno, jestli si tady dáme, počkat. Já to dal o jedno to, sakra. Tak ještě jednou. Hopla, to se mi nepovedlo. Hopla. No dobře, tak to postavím. Jo, takhle. Takhle. Tady tak to znova. Takže takhle. No, maličká chyba. Vždycky to. Tak, repeater. A cidlo světla. Takže tady máme cidlo světla. Světla, sorry. A ještě blok. Takhle si to obstavíme blokama. Ano. Tak, ne, takhle ne. Takhle a prostě tady si to, no to tady to samé, nevím co mám říkat, no a takhle si to obestavíme blokama, aby to neslo vidět a tady si dáme redstone lampy, tak už jsem z toho popletený. Tak a teďkom, jak si můžete všimnout, dáme ty mé set 0 nebo 1, to je jedno, které se otevřou, dáme timeset 16 000 a dveře se zavřou. Takže děkuji vám, že jste viděli moje video a doufáme, že budu mít více odběrů, lajků, prostě všeho a všechno je ideální. Idem lajky, prostě jak se vám to líbí, tak to napište do komentářů. Jestli se vám to nelíbilo, tak dejte don't like, líbilo like, když nemáte u mě odběr, tak odběr. Ahoj! Dalík Denda u dalšího dílu. Pa, pa.